Strana 20. Před čtvrtým cvičením vidím žlutý rámeček. Připomíná nám informace o smíšeném čísle. Smíšené číslo. Pomocí smíšeného čísla zapisujeme celky a části. Například. 1 a 1 třetina, 1 celek a ještě 1 třetina. U smíšených čísel sčítáme a očítáme zvlášť celky a zvlášť části, například 2 a 1 čtvrtina plus 3 a 2 čtvrtiny, 2 plus 3 rovná se 5, to jsem sečetl celky, 1 čtvrtina plus 2 čtvrtiny rovná se 3 čtvrtiny. To jsem sečetl části. Podíváme se na cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte a jdeme počítat. 2 a 3 čtvrtiny minus 1 a 2 čtvrtiny. 2 minus 1 rovná se 1, a teď ty části. 3 čtvrtiny minus 2 čtvrtiny rovná se 1 čtvrtina. 5 a 4 osminy plus 1 a 2 osminy. 5 plus 1 rovná se 6. 4 osminy plus 2 osminy rovná se 6 osmin. 3 a 1 dvacetina plus 1 a 2 dvacetiny rovná se 4 a 3 dvacetiny. 4 osmin a 8 desetin minus 3 a 1 desetina rovná se 1 a 7 desetin. Tak a vy si tohle, to C a D zkuste sami. No a přerušili jste si video, nyní jste si ho zase zapnuli a kontrolujeme. Nejdřív moje. Tak a počítám. 5 a 1 čtvrtina plus 6 rovná se 11 a 1 čtvrtina 7 a 8 devítin minus 4 rovná se 3 a 8 devítin 3 a 2 sedminy plus 3. 3 sedminy, takže 3 zůstávají 3 a 5 sedmin, 8 a 6 devítin minus 5 devítin rovná se 8 a 1 devítina. Takže jsme si připomněli něco o smíšených číslech, no a jak se tato smíšená čísla sčítají a odčítají.